Podobně jako velikonoční svátku předchází 40 dní půstu, mají přípravné období i Vánoce. Říká se mu advent. Připravujeme adventní věnce a v první adventní neděli na ní zapalujeme první adventní svíčku. Když na věnci hoří všechny 4 svíčky, advent je u konce a za dveřmi je štědrý den. K adventu patří vábivé tajemno, ještě v budoucnosti, ale taky zpěv. Ranní bohoslužbám před svítáním se říká roráty, protože v kostelech, dřív elektřina nebyla, musel si každý věřící sebou přinést taky svíčku. A proto si teďko připomeňme atmosféru ranní bohoslužby. Na svatého Ondřeje se věštilo, protože byl Ondřej v českých zemích považován za patrona zavolovaných, zvlášť patrně. Brali si ho svobodné dívky na pomoc. Večer se scházeli a točili šátky. Které dívce při tom šátek vyskočil, ta se měla do roka vdát. Yeah.
přichází svatá Barbora. Patronka horníků, střelců, pokrývačů, tesařů a dokonce i matematiků. 4. prosince řežíme třešňové větvičky, dáváme je do vázy s vodou a pokud naštěvný den vykvetou, znamenají pro děvčata štěstí, lásku a do roka taky svatbu. My známe píseň, která legendu o svatém Barboře a třešňové větvičce připomíná. Otec však netušil, že mezi sloužícími jeho domu je i jeden tajný křesťan. Tomu se Barboru podařilo obrátit na víru. Otec u ní však křížek nalezl a vše se prozradilo. Prosil Barboru, ať svoji víru odvolá, ale marně. Nakonec byla popravena vlastním ovcem. Vyprávělo se, že ve vězení Barboře uprostřed zimy rozkvetla větvička třešně. Znamením pěkným stala se adventu větvička třešně na svatou panu Barboru 4. prosince. Prosince se slaví nejoblíbenější adventní svátek. Je to svatý Mikuláš. Mikuláš v rodičích zdědil značný majetek, ale ten rozdal chudý. O svatém Mikuláši existuje celá řada legend a příběhů o jeho štědrosti. Byl laskavý biskupem, který se ujímal sirotků a pronásledovaných lidí. Když tak Baruchu poslouchám, tak si vzpomínám, já jsem se taky vždy strašně těšila na čerta, na Mikuláše a na anděla, na tu nadílku, kterou dostaneme s bráchou a se sestrou. Ale je pravda, že jsem se čerta taky vždycky strašně bála. A když teďka o tom přemýšlím, tak vlastně vůbec nevím proč, protože já jsem byla strašně hodná holčička. Ale já slyším hřinčení zemětů a zvonků. Mikuláš ztratil
Svatá Lucie noci upije, ale dne nepřidá. Je to pravda, dny se nám zkracují. Svátek svaté Lucie, tedy 13. prosince, patří především dívkám a ženám. Dříve měli zakázáno pracovat a taky dokonce. V jižních Čechách byla tradice šesti Lucek, pět bíle oblečených, poslední v oděvu kněze. Vám dneska přicházíme svatou Lucí, co ona zkusit musela, to z nás každý ví. Vdávat se prý nechtěla, radši smrt odstoupila, ale jenom když ta pána zavřít nechtěla. Dobrý večer, venčujem. Každá z nich nesla něco jiného. Ta první houpala miminko, ta druhá měla rýžák, který trhla podlahu, třetí měla metlu, buďte hodní, modlete se, čtvrtá měla košík z pavlsky, pátá malířskou štětku a ta poslední byla oděná jeho kněz. Aby, pane hospodáři, my vás prosím, nechte nás pracovat i ve vašem domě. Až tu práci skončíme, nárok tu poklidíme, pak pořádku z toho domu zas odejdeme. Až tu práci skončíme, nárok tu poklidíme, pak pořádku z toho domu zas odejdeme. Vyráběli v Čechách a na Moravě a dodnes je tradice živá. Můžeme obdivovat betlémy ze dřeva, těsta, papíru, hlíny, malé či velké, statické nebo pohyblivé. V adventu se snesly z půdy betlémy. Všichni se sešli u jednoho stůlu, protože polámané postavičky bylo potřeba sklížit, a tak se opravovalo, malovalo, povídalo a taky zpívalo. Zaspívejme si krásnou legendu, která uzavírá adventní čas a otevírá nám dveře Vánoc.